se dobře. Přeji vám dobrou zábavu. Hezký večer. Thank you.
náčelníku, že mám pro tebe řešení, které potěší tvoje udatné srdce. Podle mých posledních měření a zjištění, to je dráha železného oře tunelem přímo do údolí divoké šlárky. Nebude to sice nejlevnější, ale vyhneme se tím případným kolizím s početnými skupinami jezdců, kteří se právě touto stezkou často přehlavili. Čurajník potěšil moje srdce. Navíc zachránil moji dceru před jistou smrtí. Zakopili válečnou sekeru. Nebudeme bránit vaši práci, avšak bílí lidé nebudou vstupovat na území svých obců. Jinak budou si mi smrti. Domluvěl se. Bouk. Výborně, náčelník, za tu sekeru zakopeme společně. Tady, stateční bojovník, pohlídám mu zbraň. Mám tady ze stavby kropač. Co to za strašnou zbraň? To není zbraň, náčelníku, to je nástroj. Jak se na to hraje? No, hraje se na to tak, že to chlidu uchopí, švihem to dostaneš na hlavu, naladíš se na úder, a flákneš si do země, je to jasný? A teď ty. Moment, děcka moje, puste mi k němu. Podívám se, jak to vypadá. Vypadá to. Štěstí, že má tvrdou palici. Náčelníku, mám tady takovou medicínu, myslím si, že by se to mohlo. Do Volkany! Do Bůst! Promiň. Ne do tvých, do mých. Promiň, tak si jde ještě jednu, to tě postaví na nohy. Náčelníkovi teď promluvit sám velký malý důl. Pravící věci. Náčelník se o teď jmenovat děravá hlava. Náčelník jde hledat pro svůj lid nová území s loukami plnými divokých mustangů, jezery plný měry. Bez železnice, bez bílých lidí, bez zlata. Třetí. Šurajník, odteď být můj brat. Dej mi prosím tě ještě trochu té medicíny, co mě zbíhla na kopita. Tak na přátelství, náčelník, ale už jenom trochu. Rád bych, aby mi zbylo pár kapek na zimu. Mám totiž takové tušení, že se sem ze Sibiře blíží pěkně tu házím. Kdybych něco potřeboval, náčelníku, mohu se na tebe obrátit? Budeš něco potřebovat, náčelník, děravá hlava, tobě a tému vždy pomůže. Výborně, já ti děkuji. Mezi náma. Hlavu má sice děravou, ale ženu nádherně.
ozvěnou. Zas ten známý kout, hoře trávy chci plout, s hlavou nad sedlem nachýlenou. Ty taky zpravili. Dobrá. Thank you.
Thank you.
už ho nikdy neuvidí. Nemůžu se vrátit domů. Jistě již na všech sloupech vysí zatýkač svojí fotku. Tak vám všem děkuji za chvíli účastí a já už zase musím dál. Mějte se tu hezky. Armáň. Díky, pane. Člověk snad musí dostat klackem po palici, aby se mu rozkytil. Prej, komíník. Ale, Juzánko, takový milý člověk, víš? Za střenu komíníka a teď ho to mrzí. Ale, počkej, mám tady pro tebe kytičku. Kytičku. A taky takový návrh. Co takhle spolu? Hodin se vypíná elektrika, protože se bude šetřit. A to bude podívat.
Ty? Nechybí? To je moje děvče. Jen si zatančíme, ty jsi si ještě ani nevšiml. Co za to ty si všimáš až moc? Domíček? A proč nekopou zlato radši? Za to? No.
Žádný není. Já přišel na těch mužiček z východu a všechno vzal. Lidi jsou dneska různí. Čím víc mají, tím víc chtějí. Já tam u nás teda pořád tomu, že pak je ten císař, když ten pracuje. Zema. Ale Zema. Už je na chud, tak to jste si pohoršili. Císař Zema. Tia, tu Kynickou znáš? Zpívali mužáci pod kaštanem, umáje. Nesla sa pěsnička pod večerem, pěkná je. Vzpomínali koně bráne, aj frajárky starodávne, aj frajárky starodávne. A je to Kynická! Taková dáma to rozhodně nebyla. Máte účast plánu. Jistě šla dát na vlastní pěst. Všechno nám to vyfoukne. Musíme tam jít dřív. Vyzná se tu někdo. A ti neradi vidí tady tváři na svých hlubištích. Nemáte strach z úrokování prostředky? Jak ti poslal do věcí hlubiš? To bych vám neradil. Se Siuxi není rad musí zahrávat. Co říkáš dělat? Se Siuxi pere, tomu se všecko jenom zkazí. Postaráš se o Kristinku? A tak určitě.
si hlídá děti, moje. Tady. Já mu děti ráda. Byl teďka jednou vychovatelku zastřelil, že? Oh, yeah.
žádný zbraně, všechno na prosté tichosti. Ale jeden radí, druhý mele, už mě to všechno začíná. Který mu jestli? Na který mu je? Mu je potřeba... Koza mečí, jenom teda nedal mečí. Teda šéfe, pak dobrý. Pozdravme to. Kalik na prérii. To teda jo, ale já si myslím, že těch tří už bychom se měli zbavit. Že se s nimi nebudeme dělit o tolik zlata. Sami to nedodal. Ty tam snad trefíš. Až budeme v Eldorádu, my to s nima skončíme. Tím nás tam aspoň dovede, ale co s Edem? To je tedy úplně k ničemu. Утики, утики!
starý a ty jsme tady bez nohy, bez jídla, bez zbraně, bez vody. Děcka si uksu se na nás budou učit lovit. Ale musíme to zkusit. Začínáme. Zdanoši, jste z masáže? Cože Sandr? To je ten, co pod falešným jménem Stanislav podřeboval v těchu vlastního spalí kojo? Kde je? Uprchl? To budu se dostat. Ale až příští díl. Co tím? Tím a odvedli indiáni, nevíme kde je. Sotva se doblháme rovů, ale štěstí, že jsme tě potkali. No jestli on nebude někde u mučenického kůlu, ale já to zachráním, protože náčelník Siuxů, to je teďka můj bráta. A jestli Jim, kde nezemřel u toho mučenického kůlu, tak ho zachráním. Jdete si na cestu a šmatlejte v pildo. Zemřete! Ale
Karvrace. Ale stala se mi taková nemilá věc. Ztratil se nám ze stavby tunel. Tak hledám, kde ta díra je, a najednou tábor si a si říká, pozdravím svého bratra a jeho milou ženu. Moje žena odpočívá ve stanu. Dobře, na tě práci. Zavolá mi. Ženo? Co zaš? Nevíš, že tam mám práci? Co zaš? Co zaš? Co ještě, ale vždyť to je, vždyť je to Filoména. Ty ji znáš? Jmenuje se ta. Zachránil jsem ji hluboko v lesích. Která mu měla poraněnou. Nic si nepamatuje, ale je to výborná žena. Sedmkrát denně plní svoje povinnosti. Sedmkrát, jo. A každý den? No, už to není nějaká pravda. Asi stárnu. No, já jsem si říkal, že jsi šílený. Ženo, připrav jídlo pro mě a mého bratra. Takže zase, to ti nestačilo, sedmkrát denně vařit teplý jídlo. No řekněte, která z vás by to vydržela? Je pak milá, že? Bratře, radši mi řekni, kdo je tady ta krásná dívka? Moje nejstarší dcera, Mléčná dráha. Nejstarší dcera? No tak, to si udělal opravdu radost, ale co to nevidím? Bratr a bratranec nevlastní sestřenice druhé ženy otcova bratra u mučenického kůlu. Můj bratr a bratranec mě příšerně nahněvají. Potloukají se po hřebích si oksu, ačkoliv je to víš, co mě zakáváno. Zadrž svůj jev, náčelník. Tito muži se nedopustili ničeho zlého. Nechali se zlákat falešnými sliby a teď toho lituji, že? Propustíš-li je? Řeknu ti jedno velké, ale opravdu velké tajemství. O co go? No, o to go, že? Že vím, kde je ta zaslíbená země, o které jsi mluvil s velkým Anitou. Je to sice daleko, ale není tam ani železnice, ani zlato, za to v Batelově jsou tak hluboký lesy, že všechny ani neprojede. V Močidle jezera narvaný rybama, že všechny ani nevyloví. Představ si to, po nekonečných pastvinách, kopaninách se prohání celá stáda nespoutaných divokých koní, že všechny ani nepochytáš. A žensk! Osada plná krásnej ženskej, kde všechny ani... Tak co? Jdeš? Věru. Výborně, náčelní. Jste volní. Výborně, tak vrát u té zemi ještě zaspívám. Thank you.
vyšší bojovník? Jsi chránil před dotěrnými bílými muži? Pověsí tě přijde za muže? No, já se jim nedivím na čelníku, ale pověd je. No, jestli ti nestačí, přimluvuje bych se u náčelníka Sokolu, pár věcem na vdávání. Ale to bys musel několik z ním počkat a šetřit. No, já myslím náčelníku, že ani tady těmto dvěma by ještě pár zim neuškodilo. Jimé, kamaráde, já bych do toho nešel. Víš, on ten náčelník Sokolů, to je strašné. A ty jeho dcery, ty se vlastně vůbec nechtějí dávat. Můžeš věřit, já je znám. Šuroledíku, vypadáš jako člověk, který ví, o čem mluví. Proto tedy náčelníku, dobře, dvě ženy budou bohatě stačit. Chápu. Tento druhý statečný bojovník bude po zásluze odměněn. Moje dcera mlečná dráha... Cože? Tvoje dcera tento plešatý traper? Moje dcera mlečná dráha tě obdaruje ovčí kožešinou. Tak tě bude řát celou zimu. Dej svůj rubku v klidu, kudrnáči! Opravdu mi moje víče stropka. A ty mlečná dráho, tedy pokud proti tomu vám to nebude nic mít, bys ti dnes noci mohla ukázat svoje Oh.
Thank you.
nakonec zůstaneš sám. Kde zůstaneš? Cože? Ty, Eduarde Vychnači? Jo, Jimé Richardine, já. To jste mi teda udělali obrovskou radost. Doufám, že spolu budete šťastní. Tak jako i já, teď musím být šťastný. Nic mě nebylo a je mě líp. Pojďte, pane. Sro! Synu! Táto! Kolik štěstí tady! No to je mi zanadáníčko. Oj! No Jimé, tak já ti řeknu, ať jsi do 10 doma, ty přijdeš za týden. No, to sice jo, ale mami teště, dovolila bych ti představil své dvě fungalový ženy. Dvě? Ženy. Náš Jim a Komoutu? Ano. To je podržte, prosím tě, nalej mě. Thank you.
váš rodiče, že Eldorado není někde v dálce, ale docela blízko našich srdcí a naše pohodlí. A že jeho jméno je Svoboda, Pravda. Nosíme je v sobě a ptát se na něj.